Milí přátelé, ahoj. Tady ahoj. Je Vítek, Mína, šťastnilidé.cz a my vás dneska zdravíme z Prahy. Dneska jsme se vypravili do kina a já jsem tedy zvědavý, jestli budeme šťastní lidé, i když toho kina půjdeme zpátky. A tady už můžete vidět nad námi, do jakého kina máme namířeno. Co pak do jakého, ale hlavně na co jdeme. My jsme se nechali zlákat reklamou na jeden známý český film, na který reklama byla víc než nabustovaná, bych řekla. A víceméně ten film rozdělil lidi na dva tábory. Jedni říkají, jak je to fantastické, jak úplně bez dechu se slzami na tvářích opouštěli kino. A druhý říkají, že je to neskutečná slátanina, že měli co dělat, aby ty dvě hodiny vydrželi. Jo. A já jsem tady za třetí skupinu, to je skupina mladých mužů, který pozvali svou dívku do kina. A protože Mínečka má ráda tyhle věci, teda my bychom měli říct teda, na co jdeme. Jo. Konkrétně jdeme na jeden film, kde hraje hlavní roli Čmeláček. A vy už teda tušíte, ano, je to Tajemství a smysl života. A protože tyhle věci mě zajímají, tak jsem velmi zvědavá, jak se podařilo Petrovi Bachlerovi, který tento film připravoval 10 let. Jak se mu podařilo tohle téma uchopit? Mína přečetla už knihu Návrat čmeláků, která se jí moc líbila a teďko zavětřila, že by to mohlo být něco podobného. Mína přečetla asi tak přes 1000 knih na téma Tajemství a smysl života. Takže jsem zvědavá, jak se toto téma dá uchopit a uvidíme teda, co k tomu řekneme. Já si myslím, že by mohlo být zajímavé říct svoje očekávání. No, tak řekni. Já od toho teda nečekám vůbec nic. Pouze spoustu duchovních banalit a opakování věcí, které už jsme 100krát slyšeli. Ale pokusím se bez předsudku si je poslechnout po 101. nebo po 1001. Já jsem hlavně zvědavá na ty vizuální efekty, protože říkali, že teda vizuálně je to nepřekonatelné, že to je nádherné, prostě, že to plyne. A taky jsem zvědavá, jak se podařilo teda panu autorovi propojit teda toho čmeláčka, který je tam jakoby průvodce, plus ty příběhy. Má tam být nějaký děj a pak tam mají být slavné osobnosti z celého světa, kteří teda k tomu promlouvají. Tak mě teda zajímá, jak tohle se podařilo propojit. Já jsem zvědavá, jestli tam bude Deepak Chopra. Deepak Chopra tam bude každopádně. A Shri Shimnoi tak jestli tam bude. No, tak to nevím. Jo, tak jo. Tak co, tak jdeme. Tak my ještě máme čas, my jsme tady tak asi půl hodinky předem, no, tak si tady ještě asi projdeme chvilinku a už se moc těším do kina. A doufám, že teda ještě seženeme lísky. No, taky doufám. Tak, máme stupenky, jeden kousek za 225 káče a pak máme ještě kolu a ta stála kolik? Skoro stovku. Ne, 89 nebo tak. To je skoro stovka. Buďme přesně. My jsme přátelé nebyli asi 30 let v kyně. A tady čmeláček nás lákal, no tak my letíme. Už jsme tady všichni. Vypadá to, že jsme tu všichni, přátelé. Vítěček nám tady vybral sedadlo pro milence. Tak jo, tak kolik nám zbývá? Ještě asi 5 minut do představení, nebo 3, viď? Tam bylo za 3 minuty. Teď jsme snad sami dneska. Tak co si dá dělat? Všichni už viděli předpremiéry. A my jsme tady sami osamělí jezdci v kině. A těšíme se. Jednoduše řečeno, vypadá to, že všichni ostatní už to viděli. Všichni ostatní už to viděli, kromě nás. Zase trapas, šťastní lidé v prázdném kyně. Tak vycházíme z kinosálu, máme to za sebou. Byl to masakr, bylo to 2 hodiny asi 40 a teď jsme se napili a ještě se vyčuráme a potom to na vás vyklopíme. Takže přátelé, neodcházejte, protože za chvíli se dozvíte, jak se nám film líbil. Za chvíli se dozvíte Tajemství a smysl života. Tak já to řeknu za sebe. Bylo to velkolepý, byl to zážitek, byl to transformační zážitek a já jsem úplně změněný.
Takže například miluju tyhle ty ptáčky. Jsou to ptáci stěhováčci. Tyhle ty hnusáčky ty taky miluju. Trošku ta láska není tak úplně plná. A taky mám rád mušketýry. A samozřejmě svoji holku. Jo. A teď si myslíš? Už jsme si odpustili, nebo ještě ne? Ale já ti nemám co odpouštět. Jsi tak zlatý. Tak já ti odpouštím všechno a promiň. Miluju tě. Jo, byl to zážitek. A teď řekni, co si o tom myslíš doopravdy. Já teď to řeknu doopravdu, co si o tom myslím. Takže jsme v kině hostivář. Moc se mi tady líbí, záchodky tady mají hezký, mají tam 16 míst na stání pro muže a 8 míst k sezení. Takže kapacita si myslím, že je dostatečná. Co se týče promítání, původně jsme tam byli dva, ale pak tam přišlo asi dalších 8 lidí. Takže nebyli jsme tam sami, nebojte. Takže to se nám líbilo a zejména se nám to líbilo z toho důvodu, že jsme mohli si sednout dozadu. Protože když oni to rozbalili, to kino na nás, tak prostě naše oči nejsou zvyklí na takový obrovský prostory. Já jsem si říkala, že bychom měli tak půl kilometr daleko, aby jsme vůbec viděli. A my jsme to viděli rozmazané. Jo. Takže jsme si sedli až do poslední řady, čím se teda situace značně zlepšila a viděli jsme, co je na plátně. Ovšem hudba byla ohlušující, takže Mína vzala hajzl papír a nacpala si ho do uší. A já jsem si tady dal do uší tuto čelenku a takhle jsme přežili Biograf. A dalších 30 let asi do kina nebudeme. Říkám to hezky. A teď můžeš mluvit ty a pak zase navážu na tebe. Jo, tak já bych řekla, že teda ten film byl daleko lepší, než jsem čekala. Bála jsem se toho, že ty efekty budou nějaký třeba kýčovitý na mě, ale přišlo mi to krásný. Teda ty efekty mi přišly krásný, velkolepý, no prostě nádherný ty efekty. Ten příběh říkali, že to je slátanina, ale já jsem byla schopná sledovat ten děj, co se tam děje. A já teda mám ten problém, že u jakéhokoliv filmu, který je složitější, jakože tam je tohle a tohle a tohle a tohle, což je běžné, což se takhle běžně ve filmech dělá, takže já už tomu nepřikládám váhu, protože vím, že stejně nebudu schopná stejně to pochopit, takže tak nějak volně sleduju ten děj. Takže to jsem pominula. Asi 3/4 filmu jsem nepochopila, že teda to je její sestra, já jsem nevěděla, co to je tam za dívku, takže tam byly dvě krásné ženy, které si byly velmi podobné a já jsem nevěděla pořád, kdo s kým. Takže ten příběh jsem byla schopná sledovat. Ani mi tam tak nevadily ty mluvící postavy, ty mě tam nerušily, ale spíš bych řekla, že mě tam otravoval ten včmeláček, který i mrvery do toho kecal. Takže bych řekla, že kdyby on tam jak tak ladně připlul, jako my jsme si ho oblíbili hned na začátku, jsme si říkali, jo, to je krasavec. Kdyby on tam tak... Starší takový. No tak. Hele, tam je hezký sedátko. Kdyby ten čmeláček tam jenom tak přiletěl, jo, a zase třeba odletěl, připomněl se, tak by mi to přišlo fajn, ale přišlo mi, že ten, že to bylo moc. Jo. Tak. Já bych řekl něco podobného. Bylo to 100x lepší, než jsem čekal. Bál jsem se, že tam bude na židli sedět spocenej Deepak Chopra a bude tam valit jedno moudro za druhým a pak jeho pozici převezme další mluvčí zase za jiným stolem. Ne, nebylo to tak, teda bylo to tak, ale ty moudra tam byly tak decentně zakomponovány. Přesně, já bych řekla, že ty moudra tam byly akorát, ale ten čmeláček už tam byl navíc. Protože tam se řeklo, ty moudra tam nějakým způsobem jakoby vykreslili nebo doplnili ten děj. A pak přiletěl čmelák, který to jakoby ještě zopakoval a to už mu přišlo navíc. Čmelák byl někdy na facku. A co se týče množství mouder, tak bych řekl, že 1000 mouder umořilo osla nebo vola. A tady v tom filmu jich bylo 999,5. Jo. Když půjdete s kamarádem a on řekne za večer jednu moudrou věc, tak vám tak to tak bude znít v hlavě a budete říkat, ty jo, to je dobrý. A když jich řekne 10, tak jako ještě to poberete, ale už trošku to bude si někde i trošku protiřečit, jo. Ale když jich na vás vybleje 500 třeba za večer, tak
to je moc. Takže... Já jsem si říkala asi tak ve tři čtvrtě, že by z toho byl dobrý seriál, víš? No. Že už jsem vůbec to nestíhala pobrat ty moudrosti, přestože jsou mi všechny v podstatě známý. No. A bylo to hezký, bylo to zajímavý, ale bylo toho moc. Já jsem, tak jsem říkal, že by to bylo hezký rozstříhat přesně, na takový ano, lístečky. Ty myšlenky, tu a ty lístečky si nalepit někde na záchod, tam třeba na koupel, na lednici a takhle. Jo. Každý den, kdyby si člověk pohrál s jednou myšlenkou, tak opravdu vyroste a je to krásný. Hmm. Ale tohle byl masakr. To byl masakr. Jenomže ono se to do nás uložilo a my jsme tak transformovaní. Takže třeba máte takové rodiče, jaké si myslíte, že si zasloužíte? My jsme teď transformovaní, teda já jsem transformovaný. Jsme transformátoři. A vím, že teda musím jíst zeleninu a každému odpustit a počkej, taky ty, sobě odpustit. Ale počkej, tam nešlo o to, že máš jíst zeleninu, tam šlo o to, že máš mít úctu ke každý živý bytosti a že v tom je harmonie. Ale nepoučuj, nebo budeš na facku jako ten čmák. To mi vadilo, jo, že poučoval. Ty mluvící hlavy, ty jenom povídali, ty mluvili, ale ten čmelák ten poučoval a to bylo vyloženě protivný. No, tak... Jako, já jsem vám to říkal, nebo vidíš, jo, tak to mi na tom vadilo, jo. Ten čmelák. Takže bylo to hezký, bylo to velkolepý, bylo to transformační, možná skrytě, možná tohle a bylo toho moc. A stálo to za to, protože jsem chtěl po 30 letech jsme šli zase do kina. Chtěl jsem udělat radost své dívce, což se stalo. Tak jo, tak film krásný a šel bys na to znova? Mně chybí, že se to nedalo zpomalit. Já bych si to třeba přetočil dozadu a teď bych si tu myšlenku vychutnal. Já jsem si říkal, že bych si to zapsala, víš, ty myšlenky, které třeba mě nějak něco říkali. Já jsem to nestíhala, sakra, zpomalte to, já si to chci rozmyslet. Kdyby si člověk to pustil každý den třeba minutu, jo, nebo jednu myšlenku, tak celý život může objevovat. Přesně, já jsem si říkala, že Petr Wackler nacpal do jednoho filmu úplně vědění jako alfa omega, jo, od Abrahama až do konce světa a to je tolik, že to myslím, možná se to do nás uloží nějak podvědomě, což třeba nám chtěl předat, ale já myslím, že normální mysl to není schopná pobrat, že to bylo moc a možná seriál by byla lepší. No ale zvládli jsme to, tak dobrý. Ale bylo to hezký, já to hodnotím jako krásný, a víc vám neprozradíme, že jo. Ty efekty ty byly nádherný, já jsem se bál, že to bude nějaký kliše, že mluvící hlavy, ale bylo to krásný, mi se to líbilo, jak ta voda, víš, třeba efekty přes ten obličej. Byly pěkný, jako. Ty planety, jak tam lítaly a ty květiny, jak se tam otvíraly. A teda nepobral jsem všechno, samozřejmě. Já taky ne, jako, takže ještě tak 15krát. Jako chtělo by to nějaký návod třeba. Ale... Ne, mně by se líbilo, kdyby to, co tam ty mluvící hlavy, kdyby říkali, tak by se mi líbilo, kdyby nám k tomu dal nějaký ten text, víš, třeba, jenom těch hlav. Jo. Jako to, že tam čmelák říkal, no knížku, tady... víš, že ten čmelák říkal, vidíš, já jsem ti to říkal, no máš dávat pozor, tak... Ale to, co říkali já ty myslím, mluvící že hlavy, tam, že by si to člověk vyzradil zamyslel. Ono, a já už nebudu jako taky ukecaný. Třeba máte film a z toho filmu celého vyplyne jedna skvělá myšlenka, jo. Prostě točí se to kolem toho a vykrystalizuje z toho jedna myšlenka. Tady bylo jenomže tady na z toho hromadě. Filmu tam byl příběh a bylo to prostě ověnčený stovkama myšlenek. Já jsem měla moment, když začali v tom momentě, když se začali bavit o těch penězích, jak on seděl v nějakým pekle a teď to začalo, že on peníze jsou zlo. Peníze jsou zlo, tak v ten moment... A chamtivost je špatná. V ten moment jsem si uvědomila, že v tomhle jako případě už by mi to stačilo a tady se začíná odvíjet jiná myšlenka, jako jiný téma. A teď se tam začalo, víš, o těch penězích a teď jsem si říkala, to je něco úplně jiného, tady už to stačí. A pak byla další moment a teď, když už jsem si říkala, to už bude konec, tak ona zase onemocněla. A zase tam byl další příběh, jo. A pak zase ten kluk, víš, ten mladý, nebudeme prozrazovat. A to byl zase další příběh. Tak to mi přišlo, víš, no a já už jsem k tomu řekl všechno, tak už to nebudu rozvíjet. Tak jo, tak film byl hezký, tak za další 30 let třeba zase někam vyrazíme. Jo. Tak jdeme, tady už jsme teďku sami, máme tady krásnou výzdobu. Tak jeste zeleninu, odpouštějte si a taky sobě odpuste a bude to dobrý. Počkej, tam tři věci. Máš odpustit sobě, odpustit všem ostatním a nevšak je to první. A aby, jo, máš dosáhnout toho, aby ostatní odpustili tobě, ty odpustit jim a co jsem to říkal?
A ještě se do toho nemáš zamotat. Jo, takže tak. Takže tak. No, tak posadíme, pomalu půjdeme, film byl krásný a se s vámi těšíme na shledanou u dalšího videa a mějte se rádi, přátelé. Tak ahoj. Ahoj. Jdeme.